Vaša! Sociální experiment je tu přímo napravo ode mě, protože mě bude můj přítel učit, jelikož mám zítra maturitu a můj přítel je velice chytrý, takže mě to všechno doučí během jednoho dne. 4 roky učiva. Že ano. Jo. Pane učitele, ale já nevím, kde je jídelna. Jo, to jsme 2. My nemůžeme jíst. My jsme byli vyhození. Teď budeme papat. Tak musíme do automatu. Jsme moc neformální na to, aby jsme si mohli dovolit normální jídlo, tak si musíme nakupovat z automatu. Vy se tak jako hrbíte trošičku, co se vám děje. Souhlasím. Pojďte se vyspěchovat, smrdíte, jdu vyspěchovat před váma, abyste mě nestalkovali. Jo, přesně. Hlavně mě to nasledujte, já se stydím. Okay, I'm showering. Showering. Shivering. I'm taking a shower. A jinak to nejde, co? Hej! Kam chodíte? Já se snažím letět, ale já neletím. Tady jdeme do library. A kam jste zase zmizel? Hej. Já nevím, jestli to seká. Tak a najdeme nějaké vhodné místo. Já jdu s váma. Co? Propadáš. Ty se propadáš. Tady už není. Tak jdeme dolů. Jděte dolů. Jsem vzal zkrátku. Já taky. Jo a tady ty knížky můžeš sbírat a za to pak dostáváš XPčka, protože je vrátíš a můžeš je dát na ně i razítku. Baroko v Evropě bylo 16. do začátku 18. století. Takže od 17. do začátku 18. Od 16. 18. Ne. Jo. Tady máš 1600 až 1790. No, 1600. No, to je 17. století, lásko. Pane učiteli, proč mi říkáte lásko? Peckovní práce, tak teďka můžeme dělat nějakou volnou zábavičku. A jakou volnou zábavičku? Já jsem moc těšila na přestávku. Mám hlad, už se nudím, už všechno potřebuju. Tak se můžeme jít napapat a můžeme si jít zalítat. Zalítat? Já se jdu utopit. Pojďte se podívat, pane učitele, co mám. Běžím, pádím, utíkám. Já si jenom... Já se musím jít převlíknout, teďka nekoukejte se na mě. Zůstaňte tady, prosím, abych se pak nestratila. Tak, mám tady privacy, mám tady soukromí a můžu se převlíknout do mých plaveckých šatíček. Co tady koukáte? A kam můžu jít plavat? Hej, pomoc, puste mě ven! Šílený učitel. Já na vás dám nahlášení. Trestný. Já se nedokážu otevřít dveře. Vy jste mě tu zamknul. Bye! Já bych moc chtěla, aby vrátili. Dřív v Rail High byly i mořský ploutve. Mořský pany, prostě ploutve pro mořský pany. Funkční, myslím. A fakt strašně dávno a strašně moc mi to chybí. No... Já se tady úplně točím. Mohla bych se jít vyspat, já jsem strašně unavená.
Dobře, Neměl byste je taky jít spát? já nespím, učitele nemá život. Máte pravdu. Tak nashledanou, uvidíme se zítra. Ano, Vy... Co to je? Pane učiteli, vy nemáte svůj byt? Je to trochu strašidelné. Pojďte dál. Chcete spinkat? nemáš 5 kilo do pátku. Pane učiteli, Prosím, jak vás mám zachránit? 5 kilo do pátku. Ne, budu vám kupovat jídlo a tady máte postel. Tak jo. Postav. Ne, to je moje postel, tam chci spinkat já. Aha, tak vy budete spát pod mnou. Tady běžte spát, prosím. Já vás chci co nejdál ode mě. Dobré ráno. Pane učiteli, co tu provozujete? To je skladnost. Jak jste se... Pane učiteli, vy fakt máte nějaké zajímavé